A všichni vítám vás u dnešního videa. A dneska to bude opět o nechtech, protože minulé video s nechtama mělo velmi, velmi, velmi úspěch. Tak jsem se rozhodla, že je na čase si udělat nové nechty. Takhle vypadají moje momentálně, tady tenhle mi včera uletěl, když jsem si umývala vlasy. A už jsou celkově dost odrostlý, takže dneska to bude video o tom, jak si dělám nechty. A inspiraci jsem se teda našla na Pinterestu, chtěla bych něco takového. Zelenýho, já jsem to chtěla jakoby tematicky sladit s těma linkama, ale vypadá to hrozně. Jo, takže vítám vás u videa, jak si udělat nechty jako z Pinterestu doma. Udělejte si něco dobrého, dejte si něco k pití a jdem na to. Já mám tady tuhle brusku už fakt jako v divném stavu, ale furt je funkční, je z AliExpressu, ale jak už jsem říkala minule, tak si chci kupovat brusku na Shinu, ale ještě jsem se k tomu nedostala. Takže použijem tady tu starou a pokud brusku nemáte, tak můžete použít pilníky. Ale bude to trvat déle. Takže já jdu teda odbrušovat. Je to prostě, nevím, nejde to tam zastačit. Tak obrousit všechen ten gel trvalo asi půl hodiny, což je velmi dobré skóre, protože většinou mi to trvá 100 let. Každopádně teďka to trvalo půl hodinky, vypadá to takhle nepěkně a teďka přichází teda na řadu ty pilníky a udělám si tvar asi jak jsem měla do špičky a zkrátím to. Tvar mám teda hotový. Takhle to teda vypadá, takhle teda mám tvar. A když už mi teda tenhle upad, tak vám ukážu, jak si tam lepím tip. A jdu si najít správnou velikost. Tak, když mám teda nechtík, nevím, jestli to vždycky číslo stejně, ale tohle je šestka. Teďka ten nehet opiluju, aby byl takový drsnej, to už mám. A ten proužek, na který jste lepí, tak je trošku s drsním bruskou. A teď použiju teda lepidlo, já používám tady tohle a nanesu ho na ten proužek. A teďka už ho jenom přiložím a nechám zaschnout. Tak a když pořádně drží, tak ho dodělám do stejné délky a do stejného tvaru jako všechny ostatní. Tak už mám všechny nechty hotový a teďka je teda čas na to dát tam gel. Používám pořád tady tento gel a nanesu ho na všechny nechty, udělám tam bříško a bude to krásný, ale ještě předtím použiju tady tenhle primer. Tak vždycky začínám takhle těma čtyřma, nechám to teda trošku zaschnout a jdu teda dávat vrstvu toho gelu. Tak a teďka to nechávám v lampě na 2 minutky. Tak gel mám teda teďka na všech nechtech a naposledy ty nechty spiluju, dodělám pořádně ten tvar a pak už budeme lakovat a malovat a uvidíme, jak se u toho naštvu. Tak jo, tak máme hotovo a jak už jsem říkala, tak budu dělat zelený nechty. Budu teda nejvíce používat tady tenhle gel lak v odstínu 54 a pak budu používat tady tenhle bílej v odstínu 28. Jak už jsem ukazovala, budou tam nějaké takovéhle krásné malůvky. Začneme teda touhle rukou, protože pravou si to namaluju jednodušeji. Takže tady tenhle bych udělala teda normálně bílej a chtěla bych vyzkoušet tady tyhle různé třpitky. Každopádně chtěla bych vyzkoušet tady tu auroru, což je prostě takový krásný třpitivý, ale musím se ještě podívat, jak se to správně dělá, abych tako nepokazila. Takže tady dáme bílej a auroru, tady bych dala to srdíčko, což bude docela sranda. Tady bych dala zelený a na to auroru tady bych dala asi zelený a přesto nějaké bílé vlnky. A tady bych dala obyčejný zelený. Tak to jdem vyzkoušet, uvidíme, jak vůbec ten lak vypadá. Začnu teda tím palcem, protože ten bude bez ničeho, tak uvidíme. Vypadá teda takhle, dáme teda tenkou vrstvu na ten připravený nehet. Tak a dáme ho na 2 minuty do lampy. To vypadá úplně roztomile. Asi na to dám teda ještě jednu vrstvu. Tak a dáme do lampy zase na 2 minuty. Tohle bude velmi zdlouhavý proces. Nejméně se těším na to srdíčko, ale hrozně se mi to líbí, takže doufám, že to nějak bude.
vzhledem k tomu, že už s tím nechtem nebudu dál nic dělat, tak na něj dám tenhle vrchní gel průhledný, dám tam tenkou vrstvu, tak a opět na 2 minuty. Tak takhle ho máme hotovej a jdeme na ukazováček a asi ho teda udělám bílý a na to zelené čáry, takže jdem na to. Jako první dám teda 2 vrstvy toho bílého gel laku a pak se vám ozvu. Tak teďka použiju štěteček na zdobení, takovýhle tyňoučkej a vezmu si ten zelený lak a budu dělat nějaké čáry. To je strašný stres. Dám to teda na chvilinku do lampy a udělám pak druhou vrstvu. Tak jo, tak takhle to vypadá. Já na to opět dám ten vrchní gel. Tak a do lampy. Tak jo, a teďka se vrhneme na to srdíčko. Já jsem teda původně chtěla nějak namixovat tu zelenou a bílou, abych měla víc odstínu, ale nebudu to asi hrotit. A udělám to prostě zeleno-bílé, takhle jenom těma 2 barvičkama. Co mám udělat? Budu to asi hodně nadávat. Tak jo, tak jo. Nevím. Tak začneme třeba uprostřed, ok. Doprostřed dáme teda zelené srdíčko. No, bude trošku křivý. Trošku dost. To já se klepu úplně. Teď se budu potřebovat očistit štěteček a použiju teda tu bílou. Teda vezmu bílou a prostě... Nevím, prostě to nějak obkreslím a jakoby, jako nevím, jak tomu popsat, ale chápete, co dělám. Jsem úplně zmožená, úplně spocená všude po celém ksichtě. A mám první ruku. Konečně mám takhle první ruku hotovou. Takhle teda vypadá ten obyčejný a takhle. Ty ostatní. Nenatáčela jsem teda zatím, jak jsem dělala tohle, protože jsem to teprve zkoušela, ale myslím, že to vypadá hezky. Takže až to budu dělat na druhé ruce, tak vám to ukážu. Já mám úplně mega radost, protože to je mega hezký. A už jsem se tím teda dostatečně pokochala a už jsem se teda rozhodla, jak udělám tu druhou ruku. Tady dám obyč zelenou, stejně jak je tady. Tady zelenou auroru, tady bílou auroru a tady... plamínek, to bude jakoby jednodušší jak to srdíčko, takže tam dám plamínek a tady bílej obyčejný. Začnu teda tím, že tyhle ty 2 natřu na bílo, takže let's go. Už víte, znáte 2 vrstvy a šup do lampy. Já jsem tady teďka měla mamku na návštěvě, takže jsem si dala pauzu a mezi tím jsem si teda udělala tady tyhle 2 obyčejný. A tady na tenhle jsem udělala teda takhle jednoduchý plamínek, ono to moc nejde vidět a já vám to pak ukážu zblízka. Každopádně jsem si říkala, že to srdíčko bych asi nezvládla, teď jsem udělala jenom ohýnek. A teď vám teda ukážu, jak jsem si udělala ty 3 pitivý. Aurora by se podle mě měla jakoby leštit do toho nechtu, nebo do toho gelu, ale já nemám ten gel na to, aby to prostě jako dobře fungovalo, takže to na to prostě jenom tak jako poklepu a neudělá to, co by mělo, ale i tak se to třpítí, je to hezký, jo, takže very nice. Teď začnu jednoduše opět 2 vrstvy toho gel laku a potom budeme pokračovat. Tak a teď, když jsem to vytáhla z lampy, tak tam zůstal takovej lepkový výpotek, do kterého vklepu ty 3 pitky. Tak a teď, když už to je všude, kde potřebuju, tak to opět přetřu tím vrchním gelem. Tak a dáme do lampy. Tak já se jdu teda umýt ty přebytečné 3 pitky a pak už to bude hotový. Tak a teď už jenom použiju tenhle olejíček na kůžičku. Hotovo. Takhle teda vypadá levá ruka. Takhle teda vypadá pravá ruka. Ta je o stupínek horší, protože prostě levou to moc nejde. Plamínek moc nejde zaostřit, je to takový slabší, ale tady tohle je fakt krása. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno, s výsledkem jsem fakt spokojená a myslím si, že to jsou obstojné nechty a podle mě jsou to nejhezčí nechty, co jsem se zatím udělala sama sobě. Takže to je znamení, abyste si začali nechty dělat doma, protože je to levnější, můžete si na těch nechtech udělat, co chcete, jak se vám to líbí a tak.
Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a hlavně komentář, protože teď nepíšete a já chci, abyste je psali, protože mi to dělá radost a vždycky se usmívám jak blb. Takže mi můžete napsat nějaký komentář a můžete se jít podívat na nějaké další videa. To by bylo teda pro dnešek všechno, mějte se krásně a ahoj!